Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Chystá se opět k další bitvě, tady v Dok Karas. Máme tady připravenou Grimgorovu armádu spolu s Namasem. Blíží se Vák, ale předně opět zase miliarda žádostí na pojmenování, tak si to rychle odbideme. A komu se to nelíbí, tak nech přeskočí pár minut dopředu. Jistě s tím budu brzy hotový, takže první na orky byli trpaslíkožrouti. Takže trpaslíkožrouti se hlásí do služby. Byl tam tentokrát docela dost střelců. Bohužel jich, ale co jsem teďka koukal ještě před chvilkou, tolik volných není. Jenom tři jsou volný, tyhle ty dva jsou zabraný, to jsou ostrostřelci, lovci hlav. Pak zde máme střeleckou gardu. Střelecká garda. Tohle jsou Pedogiho headshoteri. No. Pedogiho ještě takhle foneticky napsaný. Jo. A poslední volní střelci jsou dutohlavové. Takže máme tady ostrostřelce, lovce hlav, střeleckou gardu, pedogiho, hečotery, dutohlavy. To bychom měli střelce. Byli tam ještě další, ale na ty se teda teďka nedostaneme. Chvilku. Země žrouti. To byly orkové, že? Jasně, tak tady máme ještě volný orky. Země žrouti. Pak zde byli další střelci, tedy krvavé šípy, tak to bohužel až naverbujeme další regimenty. Nechávám si to tady. Devátá legie, orkové, helejte se, máme tady ještě pár volných orků. Takže devátá legie. A pak takový lehce krapánek, dlouhý název, Mlžnohorská elitní jednotka vrků. Máme někoho tady? Ne, legie, počkej, vlčí útočníci, ne, vlčí útočníci jsou pojmenovaní, že jo? Jasně, to jsou vlčí, takže tyhle ty vezmeme z téhle druhé armády. Mlžnohorská elitní jednotka, to už se tam nevejde, takže mlžnohorští vrci, jo? Hele, já to udělám takhle, mlžnohorští vrci. Tak, to je jednodušší. Tady Uzmul, jeden z vás, Uzmul Skafaga. Skafaga Rotguta. Skafag zůstává, ale přejmenujeme ho na Rudý kámen. Skafag Rudý kámen. Snad pár trpaslíků sejme, nebo aspoň zraní. Katapult přejmenujeme na Šutronátor 3000. Šutronátor 3000. A pak tady byli ničitelé regimentů, což byli primárně střelci, ale orkové prý nevadí, takže to budou orkové ničitelé regimentů. Tak, to by bylo všechno. Jsme to zvládli teda extrémně rychle tentokrát. To je paráda. Vág jsme poslali sem, takže tam by měl dorazit a v ten moment by se měl spustit snad útok. Minule jsme to tak naplánovali. Já bych chtěl nejradši poslat Gotriga, kterýho jsem si všiml, teda, že najednou tady sedí na kanci. To předtím bylo nebo nebylo? Já si právě úplně nejsem jistý. Jaký pocit, že teďka najednou sedí na kanci a předtím neseděl. Nevím. My musíme se tady vypořádat s touhle tou hnusnou slizkou podlou rebelí pochybného velkýho tady. Je fakt škoda, což já nevím, proč to nejde, proč to tak neudělali. Ale prostě jako vytáhnout s tou posádkou, ta posádka tam prostě sedí. To jsou super elitní bojovníci tam. A oni tak jen tak sedějí a nic nedělají. Zelenáč dračák, Vák armáda rozhodné vítězství. Já myslím, že my jsme to zakončili tak nějak jakože těsně před odkliknutím dalšího kola. Tři kola nám zbývají do dokončení v goblini dílně. Budeme mít lepčejší špice, tak to je paráda. Píše se tady, proč je to zalokovaný?
Možná protože nemám, no to ne, že nemám vyzkoumaný tohle, protože tohle mám vyzkoumaný a tohle nemůžu stále. To mi otevře tenhle sen, fuj, nechci na to koukat. Dobře, hele, tak, a, bod schopnosti, super, dáme dračákovi bod schopnosti. Dračáku, co tobě bychom dali? Gork to zprav? Co je Gork to zprav? Jo, to je to kouzlo. Nebo ten debuff vlastně. A ten se hodí spíš na jízdu, jak jsme si říkali vlastně, že? Obřího vlka. Až 9. úroveň, kolik jsi? 6 teprv. Tak vlka dostaneš, až budeš velký, chlapče. Jsi ještě malý goblin. Ještě jsi malý goblin. Trestající pohled. Já bych chtěl tohle z toho nějak využít. Mně se to ještě nepovedlo nikdy v bitvě nějak řádně využít. Opravit, já to vím, že to je potřeba opravit, ale... Hele, trpajzík tady, agent, něco se pokouší. Ne, na vák, ty parchante jeden, ty jdeš na vák. Proč ten vák nešel bojovat? Vidíte to? On ten vák nešel bojovat. Co to bylo? Proč nešel bojovat? Oni mi tady útočí na moje osady. Ztratili jsme sídlo krvavé řeky, Varenské kopce, Černý krak, nájezd. Železná skála, negativní růst, no fuj, to jsou akce. Ty rebelové mi zničili tady. A vák se postavil do... Jo, hele, zvedla se mu ta bojovnost. Doufám, že neslyšíte, že mikrofon nezachytává sekání trávy tady od souseda. Se rozhodl, že prostě v pondělí v půl, ve čtvrt na dvě bude sekat trávu, tak proč ne? Proč ten vák nezautočil na tohle? Hele, můžeš zautočit na tohle parchanta? Kolik je šance? 24, zavraždění určitý postavy. To je teda obrovská šance normálně. Je tak velká šance, až to odmítnu. Musíme... Můžeme? Nemůžeme, co? My jsme... No, jenže když nedáme žádný postavení, tak tam nedojdeme. Tady do Aldorf, teda do těch, to, jak se jmenuje, pohraniční knížata, tam radši jako nepolezu. To by mohlo být ještě považováno za nějaký porušení něčeho. Jako, ne, že by to nám jako orkům nějak vadilo, teda jo. Asi jako úplně ne, ale zase nepotřebuji bojovat na třech frontách už najednou. To mě zase tak jako neláká. No, to mě trošku naštvalo, protože on tady bude schopen vybudovat tu, čo? Posádku novou. Já se budu muset vypořádat tady s těmi parchantama. Asi to vezmu ještě tady přes tohohle parchanta. A mezi tím... Hele, mezi tím, kam došel? Sem došel. Tak Godrika vezmeme sem. Protože Godrik bude stále blízko dračáka. A kdyby se bojovalo, tak... Ta armáda se spojí, ten tady řve, normálně tady máchá tou holí. Ustej. Přičte, jokanci tam jsou. Dobře. Tady stavět něco, budeme stavět něco. Počkej, hele, já můžu? Můžu já verbovat tady? Nemůžu tady, on už se hejbal vlastně, co? To když se hejbeme, nemůžeme verbovat. Hnus. Tady máme 18 z 20, tady bychom mohli verbovat, ale nejsme na vlastním území, takže nemůžeme. A hlavně asi obléháme, tak to bude taky jeden z důvodů. Já už jsem to vlastně... Teď už se to nemění, to byl možná bug, oni vydali ten patch nějaký, že jo? Vydali patch, vyšlo DLCčko, který je teda, já nevím. Jako nestojí moc, ale zase si myslím, že teda takový DLCčko jako to měl být možná patch a ne DLCčko teda. Tak snad tam půjde. Nic jiného nepotřebujeme. Vák tam jde, super. I když zase na něj útočí ten agent. Tady ten trpajzlík jde kam? Toho odchytneme? Neodchytneme. Jak to, že se může hýbat tak rychle? Ty to malej trpaslík, když má prťavý nohy, když nemůže tady chodit tak rychle, my jsme obrovský orkové a jsme pomalejší. Činnost nepřátelské hrdiny, úspěch. Tát Gorazin krabaté šalo ze přátelské frakce trpaslíci úspěšně zadržel armádu, které... Černý krak, nájezd, tam furt nájezdničej. To je zase furt, jo, to, že se to nepodařilo, jasně, to chápu.
víc jsem s tím nic nedělal taky. Kolik je tady armády? Tady je docela dost armády, ale oslabená. Hele, toho, když zabijeme švindlíře, tak ta armáda půjde do háje a mohli bychom vyhrát. Sice nemáme tolik jednotek, ale... No počkej, ale... sakra, ne, běž sem. Možná půjdem zpátky, ale, protože budeš verbovat. Protože není tam... No jasně, Varenské kopce. Není tam posádka, Ale možná budem verbovat? Nebudeme verbovat. A budeme verbovat. Tady nemůžeme verbovat, co? Tady můžeme globálně verbovat, protože tady nejsou postaveny žádný ty budovy v té provincii. Pitomá provincie, nemáme tady nic. Co to je? Barak Davasbak. Barak Davasbak, můžeme tady něco postavit. Můžeme tady postavit orky maximálně. Za 1000 příští kolo bude. Jo, proč ne? Ať to máme tady v té provincii aspoň. Ať je to v té provincii. Godriku, mazej domů pomalu. Zastavíš se v železné skále, tam to naverbuješ. V železné skále to naverbujeme. Tady, když zautočíme, tak bychom měli být spojený s Vágem. Oni nic, myslím, že neverbovali, že jo? Dok Karas, má tam posádku? Má tam posádku. To ale snad nebude taková katastrofa, protože máme značnou přesilu. Praporce, ty praporce, já je nemůžu nikomu přiřadit, jak to, že nemůžu ten praporec nikomu přiřadit, co to je za praporec, já to musím změnit už, kurně. Přetání praporec, no jasně, Gringurovi věrní spoluvinci zbytelný doprovází prosluhého černého orka do všech bitev. To se, přece se to přetahuje, že jo, na ty jednotky, já myslím, že minule jsem nějakou, a to nebylo asi tady v tomhle s tom, v téhle hře, ale v té, co mám uloženou, co hraju paralelně s tímhle, takže jsem tam přetahoval nějaký praporec a měl to nějaký bonus, že jo. No, tento DLCčko, ono to přidává, jo, krvavý efekty a prostě ta bitva bude trošku drsnější v tom smyslu, že budou lítat ruce, nohy, hlavy a i hrdinové budou tam evidentně jako a viditelně zranění. Je to krvavý, je to všechno, pak to tam něco vylepšuje, přidává to pár jako úprav a tohle, ale jako úplně nic zásadního. Dost, jako tak půlka věcí z toho DLCčka by měla být, si myslím, součástí peče spíš. A ta druhá půlka, která dobře, tak něco přidává, tak je spíš jak nějaký mod, než DLCčko. A jako peníze se mi za to nějak extra platit nechce, když jako to není nic, že jo, kolik to stojí, nějak 2,53 €, něco takového. Ale jako i tak, buď to měli sakra nechat prostě do jednoho většího DLCčka, dá to za, já nevím, za 5 € nebo za kolik, a dá tam novou rasu. Hele, my máme už rovnou, tyjo, ten vák. Musíme to seřadit podle toho, kde bude vák, protože vák nemůžeme ovládat. Počkej, my můžeme ovládat vák. To je vák, takhle. My můžeme ovládat vák. Ale možná jenom jako rozmístit vák. Nemůžeme ho ovládat v bitvě asi, co? Škoda. Kde oni budou? Rozhodně... A počkejte, to samé místo, kde jsme vlastně vybojovali tu naši nejslavnější bitvu. No jasně. Tady přicházejí trpaslíci posily. Možná vák rozdělíme... Vák... Šel by vák čelní útok na... Možná vák bude čelní útok. Wolf Riders! Tady je zraněná, kdo je zraněný? Legie Chaosu je zraněná jednotka. Já je můžu vlastně rozmístit, že jo? Už jste mi to tam psali, připomínali několikrát. Já vám za to děkuji. Tady je konec, že jo? Jo, tady je konec. A vždycky jsem na to zapomněl. Ty svý vlčí jezdce můžeme... ty jsou luxusní. Ty můžeme rozmístit takhle mimo tu zónu hlavní naši. A tím získat určitou výhodu. Já myslím, že vák by měl vést čelní útok. Vzhledem k tomu, že bude mít asi nejvíce ztrát, tak mě to u toho vágu za stolik asi jako nemrzí. A možná bychom mohli... To by bylo docela vtipné. Oni si tady vyrojej a naši ostrostřelci, lovci hlav, střelecká garda, pedogiho, hečoteři a dutohlavové
je okamžitě zasypou sprškou šípů. To by nebylo vůbec špatný. Ale to by nebylo vůbec špatný. Tak, tady tyhle čerstvý regimenty, víceméně čerstvý, bychom si mohli vzít okamžitě jako takhle na útok. Z boku je pak napadne jízda, nebo respektive ze zadu, a je tam na formu dozadu. Půjde s nima, kdo s nima půjde? Namas. Namas půjde bojovat s nima. A vy dva pánové, vyběžte sem zatím. Tak, tady máme tyhle ty dvě jednotky jezdců. Ty by to mohli vzít zase takhle z... Jo, vlastně v bílém jenom. Hi. Počkej, cože? A já tyhle nemůžu umístit. Ty jezdce na... Počkej, jak oni to mají? Tam je ta... Oni by to měli mít taky, ne? Neměli by to mít taky. Ctrl G se zamyká ta skupina. Už to víme. To je ten útok, na který jsem se ptal v komentářích. Ale evidentně, tak buď to nemůžu vák rozmístit mimo. A nebo nemůžu rozmístit mimo... jezdce. Tak to vypadá zatím na vák asi. Uvidíme. Rozmístíme jízdu na pravý křídlo, aby si to mohlo poradit. Pěchota vágu půjde kle. Ale už jak to, že nejdete? Ale prdlajs. This is it. Ještě to není ono. Ještě rozmístujeme. Kopíníci. Máme tady gobliny. Tady máme další naše orky. Uvidíme, hele, my se přesuneme, až budeme mít větší představu o tom, co se děje. Kolik oni mají vlastně jednotek a jak to tam vypadá. Myslím, že to pustíme a uvidíme. Tak, dáme slow mode, tady se chystá co, tady mají dva kušníky, tři kušní regimenty a to si myslím, že bychom mohli, hele, vyzkoušíme teda ten, tímhle jsme to zamkli a teďka, když zautočíme, tak útočíme takhle, což znamená, že oni jakmile prostě narazí na nějakou jednotku, tak okamžitě na ní zautočí. Mají tady nějakýho vůdce? Tady to nevypadá na žádný vůdce. Ale je zajímavý, že můžu ovládat ten vák. To je zajímavé. Kolik? 4? 4. Ctrl G. A. Jo, tamhle mají vůdce, už ho vidím. No, Grimgore, hele, Grimgore a ty na tohle parchanta. Tak. A takhle. Hihihihihi. Co tady naše přepadová četa? Střelci, myslím, že mají povolení pálit dle libosti. Jednička je zalokovaná a myslím si, že by měla vyrazit. Co? Jasně. A jízda bude muset počkat, protože tady já nemůžu. Neblbé. Počkej, jak to, že nepálej, sakra. To je hrozný. Oni mají... A oni se vyhýbají tady těm šutrům. Oni mají přikázáno pálit dle libosti, ale vyhýbají se jim. Teda, ale nepálej. Jeďte pánové. Palte sem. Tady zmasakrovali ty střelce, palte sem.
Vyběžte, kam utíkáte. Tady mi to zkazilo trošku ta skála, ten útok. Jo, akorát všichni se hlemížděj. Takže všichni běžej. A vy se nehlemíždějí. Jo, oni... No počkej, tak to ne. Evidentně tam byl útok. Tam byl daný útok na ten regiment. Těmahle jednotkama všema. A oni se tady zastavili a neutočili, protože ten střelecký regiment, na který jsem utočil, se stáhl sem do pozadí. To je fakt hnus. Prostě... Jako, že by to někdy fungovalo. Trošku. Aspoň. Nějak. Tahle ta jednotka se tam dostala nějak. Přesuňte se! Ale ne, takhle. Shift. Palte. Tak, na ně. Zautočit. Šup, šup, šup. Goblins. To chci vidět tady, jak to bude vypadat, ten útok čelní. Z kopce jak běžej. Počkej, cinematic view. Haha. Nice. A hnedka by měli zautočit na tu jednotku, na kterou narazili. A přesně se tak i činí a děje. A je to řežba. Tady útočí na ty kušníky hnedka. Tady máme trošku teda slabot. Jak to tady vypadá? Mají převahu v tom středu. Ten střed převahu... Ne. Tady ta jízda je slabá, sakra. Tohle jízda. Okamžitě. Sem. Ale střelbitě. Střelbitě, pánové! Ne. Tak. Jdeme. Palte sem. Budeme je trošku kajtovat. Pár salv vypalte. Palte sem. A orkové si je přeberou, tak na ně teďka zautočte, doplňte. Výborně, tady na ně útočej. Zapomínám na ten shift. Jeden regiment. Druhý regiment. Palte. Vyběžte sem. Tady se to už bije, zbabělci. Zase někdo utíká z našich. Vy přestaňte pálit. Vy taky přestaňte pálit, pálíte do vlastních tam. Hele, pánové, tyjo, že byste třeba manévrovali trošku, ne? Tihlensti se rozhodli, že jdou na procházku. Ale vy zdrhejte, vy taky zdrhejte jízda, no zdrhejte, to je taktický ústup, taktický přesun. Tak, kde máme našeho? Nepřátelský šlechtic byl zraněn, to je samozřejmý, protože Grimgor se tady mlátí s trpajzlikama. Zapomněl jsem mu dát tady ten buff. Hele, vy tady děláte úplně nic a vy taky. Tak. A už zdrhaj. Už je konec, už jsme vyhráli. Paráda, nice. Člověk to týden nehraje a úplně z toho vypadne. To je katastrofa. Doufám, že jsme o žádný regiment nepřišli. Jak jsme na tom? Warchief Defenders, 48 zabitých, nice.
Země žrouti 32, pěkný na nováčky. Trpaslíko žrouti 66, wow, a ztratili málo. Lenoši 16 jenom zabili. Ostrostřelci 5, no to sedí to jméno. Lovci hlav 20, pěkně. Střelecká garda 3, ty se flákali. Pedogiho hečoteři 17. Dutohlavové 11. Pak co tady máme? Plamené bestie 4, ty jako nevím co dělali. Krvavé dásti 24, hezky. Ta je vák. Drtikulové, ty si asi drtili koule, nebo já nevím. 0. Podzemní záškodníci za 18. Grimgor 39, železný namaz 3, železný namaz se teda trošku taky flákal. Sběrači hlav 48, vlčí útočníci, ty 50 už, ty bláho. Legie chaosu 0, ok. Tak Thorgat odpadlík skoro zemřel, teda. Zabil jich 7 jenom. A to je jízda už toho vágu. Tak jo, ukončíme bitvu. Totální vák, achievement odemčen, co to je, totální vák. Co pak to je totální vák? Totální vák, vyhraje za zelenokošce bitvu, v níž ti jako posila přijde na pomoc vák, aha. Jsme měli jedna tak velkou přesilu, 440 jsme ztratili. Ale zabili jsme Ungrima železnou pěst, to už jsme naháněli dlouho. A Grunyho drakovou se, dobře. Superově. Tak, co uděláme s tímhle s tím sídlem? Hele, vyplej. Za 10 000 peněz. Víte, kolik armády naverbujeme? Navázání kouzla, ohnivá koule, ukradené nepříteli, čaroděj vyvolá vroucí kouli magického ohně a vrde jí na nedalkoho nepřítele, nice. Stoupenec, nenapravitelný kořistník, zupák, přímý splení sídel, ty kráso, je masakr. Ale tady se nám dostavilo, nebo jsem to začal stavit teďka teprve. Dobře, nic se nám nedostavilo. Let's go. Tady s tímhle parchantem musíme něco udělat, co s tím uděláme, nic s tím neuděláme, že jo. Zkusíme to, hele, proč ne? Šance je blbost. Kritický neúspěch, sakra. Šamanska fakt hrubý kámen se pokusil spáchat úkladnou vraždu. Obětí měl být Gorazin, krabaté čelo z frakce trpaslíci a při tomto pokusu utržil zranění. Ne, skafagu. Kde je skafag? Skafag je po skafagovi. Tak to jsem měl dlouhé učinkování tady v našem let's play. Ach jo. Musíme zpátky na své území. Pojedeme sem. No počkej, a teď dáme znova vák do toho. Jo, vidíte to? No stoupá mu ta bojovnost. Jakmile Grimgorovi stoupá bojovnost, tak stoupá i vágu. Takže ten vák můžeme mít poměrně dlouho. Samozřejmě on se oslabuje, jo, takže to je jasný. Ale když to dobře jako zvládneme, když dobře naplánujeme ty naše boje, aby neklesla ta bojovnost a budeme ho tak nějak mezi tím ještě doplňovat ty stavy, tak by to mělo všechno být správně. Tak, železný namaz má bod. Jak to, že kde získal bod, když nic neudělal teda? vyhýbavý, no. Já mám z namase teďka teda spíš toho. Já mám z namase teďka spíš bojovníka, než... ale možná ho odstraníme z toho... Možná ho... odvelíme z regimentu nebo z armády a půjde zase dělat agenta na chvíli. Asi mu dáme ještě zabijáka. Ještě mu dáme zabijáka. A odpojíme ho. Tak, a půjde se pokusit zabít. Což nemá vůbec šanci teda.
Ach jo, na masy. Na masy, co budeš dělat, ty bláho? Můžeš tady dělat něco aspoň? Tady tohle může zkusit ještě. 63 pozitivní výsledek na zastavení armádu, anebo úkladná vražda 46%, ale to není špatný. Zkusíme to. Neúspěch. Neúspěch. Sakra, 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 sakra. Dobře, Godric půjde sem, vy naverbujete, až si tady postaví zase orky, půjdete sem, ty půjdeš možná buď to sem, ještě ho sejmout rychlosti, anebo sem. Vák by měl tady, teďka jsme to vyplnili, tak to snad zničíme, teda dobijeme třeba, nebo to kompletně srovnáme se zemí. A ne, získali jsme to Dok Karas. Suprově, takže tuhle tu trpasličí část jsme získali, naši zbouřenci, naši vlastní rebelové, tam se brali taky to město, i když teda bylo naše, ale tak to nevadí. Akce hrdinu, kritický neúspěch, ježišmarja. A, nedokázal nepozorovaně provést sabotáž určeného sídla. Jakého sídla? To nepíšou. Nájezd, jasně, si musíme už něco udělat. Tady se stavy doplňujou. Počkej, tady, pochodové. Postavení pochodové. Jdeme. Ježišmarja, koukněte na tu armádu! What the fuck? What the fuck? Wow. To tam snad ten vák nedojde, ne? Počkej, no, on nedojde, to tam nemůže dojít přece. To mi neříkej, že tam dojde za jedno kolo. To ne, to je blbost. Zruší cíl. Já nemůžu dát. Tyjo, jak tohle funguje, ale to vůbec ta hra neukazuje, jak to funguje. Jestli ten vák jako dojde automaticky za celý to kolo až sem, to je blbost přece, to nemůže. Nebo dojde sem, nebo kam dojde, to vůbec neukazuje tu čáru, že jo. Ani to neřekne, za kolik kol. Levým tlačítkem proskoumáš, to víš, že jo. Dobře, počkej tady. Stránky nápovědy. A. Jo, domovská armáda. A, jasně, tady jsou ty pravidla pro ten vák. Takže musíš mít aspoň 17 jednotek. Kolik já mám? 17, ty bláho, my jsme málem tím, že odešel na mas, tak jsme málem, jak si rozpustili vák. Ty bláho. Dobře. Hele, tady naverbujeme... Kolik? 3? Tak, 3 jednotky. Godriku, ty běž do železné skály. Tady se ti naverbuje taky armáda. To jsou jednotky. To se mi to líbí, takové jednotky, noční goblini, lučišníci, orčí borci, tohleto, noční goblini. To se bude muset podívat ještě, ale tak noční goblini to budou jako goblini, jako místo goblinů, ne? Můžeme to nějak posouvat, můžeme to posouvat, katapult, ale můžeme katapult. To je luxus, 2 kola to trvá, sakryš. No, každopádně naverbujeme určitě jízdu. Nějaký orky. Začneme 4 regimentama orků, pak naverbujeme nějaký lučištníky, jízdu, uvidíme. Dáme mu komplet armádu, peněz máme, Habakuk. Vák teda něco tamhle dělá, můžeme tady něco postavit, za chvilku budeme mít celou tu provinci. Tady máme přístav, to je zajímavé, tady můžeme něco postavit. Já bych tady postavil možná i ty lesklý šutry nebo něco takového, poslušnost plus 4, to by se taky hodilo. Růst plus 20, to stavení je taky takové, tohle co bych tady mohl postavit, aby jsme tady měli nějakou armádu, že jo, v téhle provinci, tak. Možná je dobrý mít v každém městě něco, protože když vám zničí to jedno město, kde máte všechny ty budovy, které rekrutují jednotky, tak pak vlastně přijdete o možnost rekrutovat jednotky v celé provinci, nejenom v tom
městě, tak. Ale takhle. Zkusíme to ještě jednou, 46%. Neúspěch. Tyhle. Na masy. Tak, dobře, hele, tohle máme vyzkoumaný. Tažná zvířata, množství střeliva, plus 20% lučišníci, proč ne? Dobrý, hele, to je všechno pro dnešek. 35 minut. Já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Total War Warhammer. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.